s tamhle s tím hrdinou z komiksových tak hezké ty uniformy na těch ženách. Zahrávám další písně, než jsem to nahlas, zase, jsem si to jenom myslel. To nahlas, právě. To nahlas. To vždycky v hlavě zní líp, než pak, když to člověk vypustí. No a zahrajeme vám další píseň, kterou my už většinou uvádíme takovou krátkou špatnou básní, kterou jsem napsal v momentě, kdy jsem byl plný zášti, když jsem zjistil, že nás pan prezident předehnal v počtu sklédnutí videa na YouTube, což mě hrozně zamrzelo a právě plný zášti a takové zvláštní zášti. Závisti. Jsem napsal takovou krátkou špatnou básen, kterou bych vám rád zarecitoval. Je to vlastně už je to pase, ale není to tak úplně pase, nezapomínejme, protože jsou věci, které jsou důležité. Tomáš Klus. Pero. Ne. Já nekradu. Teď jsem z Hradu. No, krátká špatná básně.